Autobusovou zastávku Hadovitá najdeme v Michli, v ulici Michelská, je v podstatě normální. Rozkládá se kolem zatáčky, která tvoří navíc křižovatku s ulicí Hadovitá, a Hadovitá ulice pak pokračuje dál k rodinným domkům. Východní nástupiště ve směru Styršova vrchu má vše potřebné jako koš, lavičku nebo střížku. Kolem najdeme zahradní hospodu a parkoviště, což působí celkově prostorně a prostor se tu hodí, protože tu zastávku obsluhuje hodně kloubových linek. Kvůli zatáčce je zdejší přechodnost nepřehledný, tak je přesunut přímo k tomuto nástupišti aspoň kousek od zatáčky. Na druhé straně zatáčky je pak opačné nástupiště. To tvoří netradičně vybudovaný záliv, který vychází přímo ze silnice, což je trochu nebezpečné, protože pruh pro auto to musí zleva objet. A pak záliv přechází přímo v zatáčku, což je hezké a snad i šikovné. Tady je nástupiště přímo u domu, takže byla použita varianta průchozí střížky, ale tohle je ten méně používaný směr, takže to moc nevadí. Jezdí jsem ze Žilovského linka 124 na Dvorce, 139 na Novodvorskou a Komořany, 150 na Novodvorskou a na Beránku a navíc od roku 2012 linka 196 ze Strašnické na Smíchovské nádraží. Je trošku škoda zatáčky, protože se díky ní docela ztrácí přehled, ale pořád pocit vychází na 70%. Z krátkého intervalu linek vychází i její nízké využití na jeden spoj, a tak by mohla být na znamení a za realitu dostává 83%.